Slyšeli jste někdy o službě Stop Online? Já zjistil, že to je výborná pomocnice v online prostředí pro nahlašování bezpečnostních incidentů. A více nám o ní řeknou mý hosté Kateřina Vokrouhlíková a Petr Polívka. Vítejte u nás, hezký den. Dobrý den. Dobrý den. Kateřino, to bude otázka asi na vás, jestli byste nám mohla a našim divákům tu službu nějak krátce popsat. Ano, služba Stop Online slouží k hlášení závadového obsahu, s kterým se můžeme setkat, s kterým se kdokoliv z nás může setkat na internetu. A zaměřujeme se především na děti a mládež, tudíž jakýkoliv obsah, který by se mohl týkat zneužívání dětí, nepatřičnou dětskou nahotu, kyberšikana, kybergrooming, dětská pornografie a podobně. Proč bychom vůbec měli používat Stop Online? Proč zrovna tuhle tu službu? Naším primárním cílem je ten obsah, na který teda kdokoliv narazí na internetu, je co nejrychleji ho odstranit z prostředí internetu a pomáhat policii při řešení. A vlastně žádná jiná takováhle služba není, neexistuje. Máte nějakou zkušenost nebo spolupracujete i se zahraničím? Ano. Tomuhle linka Stop Online, tomu se říká celosvětově horká linka. Je jich po celém světě více jak 50. A my jsme součástí jedné asociace, která sdružuje tyhle horké linky po celém světě. A spolupracujeme spolu velmi úzce. Máme přístup do databáze Interpolu, kam hlásíme jednotlivé incidenty, které se nenacházejí v České republice. Ta databáze je třídí, zasílá do té země, do které patří, a ta je řeší v rámci své horké linky, své legislativy. A snaží se ten obsah odstranit stejně jako my tady. Jak ten proces teda funguje od toho, řekněme, nahlášení toho incidentu až po to řešení? Tak na té lince Stop Online je formulář, kam kdokoliv může buď anonymně nebo neanonymně poslat jakýkoliv hlášení. A to hlášení přijde do naší interní databáze a analytik té linky ho zpracovává. A jsou tři různé situace, které můžou nastat. První je, že ten obsah, který někdo nahlásil, není nezákonný. Často se jedná třeba o humor, o zkoušku, jestli to funguje a podobně. A pak může nastat, že obsah není nezákonný, ale je nevhodný. A snažíme se ho řešit s našimi partnery, jako je Člověk v tísni, Linka bezpečí. A třetí možnost, která je, že je obsah nezákonný. A v tomhle momentě nastává lokalizace té domény, té adresy, jestli se nachází v České republice nebo nenachází v České republice. Když se nachází v České republice a je to závažné, hlásíme vždy policii České republiky s nějakými i druhy nebo s nějakými informacemi o té doméně. A v případě, že se nenachází v České republice, nahráváme ho do toho systému, do toho celosvětového systému a ten ho třídí a rozposílá dál. No mě teďka napadá ta konkrétní aplikace v té škole, a to je, Petře, možná na vás otázka, jestli jste se s tím setkal, jestli ty školy už jednak o tom ví a jednak jestli už mají nějaký proces toho, jak ty incidenty zaznamenávat v tom systému a jak s tím systémem pracovat. Tak abych řekl pravdu, já sám jsem nevěděl, že takováhle služba vůbec existuje a připadá mi velmi jednoduchá a naprosto skvělá, že takováhle věc je. Co by mě i potom zajímalo třeba, jestli jsou nějaké statistiky, kolik se řeší měsíčně nebo ročně jako incidentů, ale podle mě je to jakoby služba, která určitě může pomoci nejenom těm dětem, který jako se můžou stát nějakou obětí toho, ale především těm pedagogům, kteří používají vlastně ty ICT zařízení ve výuce. A kolikrát se stane, že pracují na nějakém projektu společně s dětmi a děti jsou zvídaví, takže klikají, až se někam doklikají. A může se stát, že opravdu přijdou na nějakou stránku, kde zjistí, že je něco špatně. A je skvělý, že i ten pedagog potom může jako
zasáhnout nejenom tak, jako nechoď tam nebo mm-hmm. nepokračuj, ale může i pokračovat dál jakoby on, což znamená, že prostě tu stránku si najde na tom stop online nebo ji tam prostě jako nějakým způsobem nahlásí a pomůže tím vlastně i tomu, že se to smaže nebo že se to už někomu dalšímu nestane. Což je jakoby skvělý jakoby v tu chvíli, ale primárně my se snažíme v těch školách, aby se to vůbec nestalo, což znamená, aby to dítě tam vůbec nedošlo. Což znamená, že je nějakým síťovým zabezpečením, jako není problém vyřešit, jsou webové filtry a tak dále, i přímo v zařízeních a v prohlížečích, takže za mě je nejdůležitější v těch školách dělat všechno pro to, aby ta situace jakoby vůbec nenastala. No. Ale dobrý od ní vědět, že i... Mně se právě líbí ta dvojí úroveň, že máme to technické zabezpečení, ale to není jediné řešení, že, ale že vlastně můžeme kombinovat. Ale mě teďka spíš zajímá, možná i na vás, Kateřino, ten proces toho, jestli ti žáci sami reportují ty incidenty, nebo jestli se radí s tím učitelem, nebo i učitelé si do toho nějak vstupují. Mm-hmm. Super. Petře, vy jste říkal, že aby se tam ten žák vůbec nedostal, to je jako jedna rovina. Druhá rovina je, co ten žák sám svým chováním na sociálních sítích a kdekoliv jinde může způsobit nechtěně. A žáci velmi často hlásí hlášení sami, nebo studenti, a často to bývají i rodiče, že si neví rady, že nevědí, jak reagovat na různé situace, nebo našli závadovou komunikaci svého dítěte na nějaký sociální sítě a podobně. A to je věc, kterou se na nás můžou obrátit. Statistiky vedeme, máme je, zveřejňujeme je pravidelně ve čtvrtletích a v ročních. A i ty žáci si myslím, že se velmi často už snaží hledat, jaký mám možnosti, když se mi něco stane, když někomu pošlu svůj intimní fotografii, co dělat, na koho se obrátit, jak si pomoct. A i tyhle ty fotografie se k nám dostávají velmi často. Já myslím, že to je důležité, že ti žáci nebo studenti mohou i sami reportovat, protože ono je to dost často intimní a ten žák se nechce moc svěřovat, jo, a nemá tu důvěru k tomu učiteli mnohdy, nebo když ji nemá, takže může i sám. Co by teda bylo nějaká ta, co byste vzkázali možná oba z vás těm školám, co by měli začít dělat, nebo jak by se měli začít chovat, kdyby chtěli tuhle tu službu používat? To je těžká otázka. Jak říkal i Petr, snažit se tomu vyvarovat. To je asi jako nejdůležitější. A když už na něco narazím, nebo se mi něco takového stane, tak hlásit. Protože to, co se stalo mně, může se stát i někomu dalšímu. A já mu tímhle můžu pomoct. Třeba. A kontaktuje mě na sociální síti někdo, kdo po mně chce ty intimní fotografie, nebo mi je naopak posílá svoje intimní fotografie. Často děti nevědí, jak na tohle reagovat. Mám si ho bloknout, mám s ním pokračovat, nebo co mám dělat. I v těchto případech, kdy nám to někdo nahlásí, my to můžeme podstoupit policii, máme s ním s policií uzavřené memorandum, tak tenhle člověk díky tomu jednomu hlášení může vlastně přestat, může skončit a ne oslovovat další a další děti. Petře, co by měly ty školy teda dělat teď dál? Měli, jak začít tu službu používat? Co vy byste doporučil těm školám? Tak ono už to dá se říct, bylo řečeno, jo. Ale musíme brát to, že těch zařízení se v té škole vyskytuje jako velká spousta. Že jsou to jak zařízení školy, tak jsou to zařízení žáků, který kolikrát jsou ve výuce použitý taky. Takže čím víc zabezpečení, tím asi lépe. Což znamená, že můžeme to zabezpečit síťově a tak podobně, jak jsem říkal, aby dá se říct třeba nevhodné stránky, o kterých se ví, že jsou nevhodné, tak aby byly automaticky blokovány. Ale některé ty zařízení, jak jsem říkal už na začátku, mají svoje třeba vlastní webové filtry a tak dále.
ale jakmile si to dítě veme potom svůj telefon třeba, budou chtít přes Kahoot v rámci výuky pracovat, tak v tu chvíli používá své zařízení. Jo? Takže zase není to možné vždycky ochránit úplně maximálně. A za mě asi nejdůležitější, aby se o té službě dá si zvědělo. Aby to dítě, přesně jak bylo řečeno, vědělo, nebo i ten učitel, že něco takového prostě může nastat a je možnost to řešit. Jo? Mm. A jednoduše, jak jste říkal i vy, to znamená, že nemusíme jít za pedagogem, nemusíme jít za rodičem, ale můžeme si to vyřešit, nebo respektive ten student, ten žák si to může vyřešit sám, aniž by se styděl o tom někomu říct. A to je podle mě v této době jako velmi důležitý. No a tak já teda přeji službě Stop Online, aby byla úspěšná, aby vzkvétala, aby se možná stala ještě víc mezinárodní, než dneska je, jak spolupracuje s zahraničím. No a aby zkrátka z těch incidentů nemuseli řešit tolik a byla to zajímavá a příjemná práce. Děkuji. Petře, děkuji i vám. Děkuji taky. O službě Stop Online jsem si povídal s Kateřinou Bokrohlíkovou a Petrem Polívkou.